Dobrý den, zdravím vás ze studia pořadu V souvislostech, který je tentokrát věnovaný stejně jako mnoho jiných pořadů v těchto dnech z tému výročí vzniku samostatného státu. No a mým dnešním hostem je Fedor Gál, sociolog, publicista. Dobrý den. Dobrý den. Jak vy si připomínáte toho 28. října? Letos to skutečně je z té výročí, kdy vzniklo Československo, které tedy už neexistuje, ale samostatný stát, řekněme. Mám trochu problém s obsahem toho povídání a toho sdělení, co pro mě 28. říjen znamená, ale k tomu se zřejmě dostaneme. Můžeme hned, když říkáte problém s obsahem, tak co to znamená? Zdá se mi, že je tady přetlak demagogie, přetlak patosu a že některá fakta se jednoduše opomíjejí. Někdy mám pocit takových folklorních slavností, ale možná, že to je můj subjektivní pocit, ale proč bych to neřekl? Úplně v pořádku, proto jsme vás pozvali. Fakta, která se opomíjejí, mohli byste být konkrétnější? Ale je zapotřebí připomenout, mnozí to znají, že národní státy, jak vznikaly v 19. století, jsou produktem nacionalismu a nacionalismus byl rozbuškou dvou nejhroznějších válek v dějinách Evropy. Rozpad Rakousko-Uherska a následně první světová válka, to byl rozbuškou byl nacionalismus národů. A vznik těch samostatných států. Přesně. A druhá světová válka, jak by smet, pro mě je nacionalismus na jedné straně je takový archetypální lidský pud. My jsme kdysi žili v kmenech a potřebovali jsme cítit nějakou zvláštní blízkost jeden k druhému, což je přirozený. Ale to, čemu říkáme moderní nacionalismus, to je velice nebezpečná ideologie. Velice nebezpečná, je těžko rozlišit, odkud pokud je to fanatismus, odkud pokud je to víra, odkud pokud je to pragmatika a honba za moci a prachama. Ale vždy, pokaždé, je produktem nenávist mezi lidmi, oddělování se jednoho od druhého a násilí také. Řekl byste, že tento svátek 28. října, kdy skutečně si připomínáme vznik samostatného státu, svádí různé populisty, národovce, aby ho zneužili? Tak, však oni ho také zneužívají. Ale já když jsem šel sem, tak jsem se na mobilu koukal co novýho a zachytil jsem diskusi v institutu Václava Klause, no tak já jsem měl pocit, že jsem se chvíli ocnul v jiném vesmíru. A to, co oni vzývají, to je pro mě svět, ve kterém já nechci žít. Já prostě si nemyslím, že abych byl dobrý Slovák, Čech, dobrý člověk, si musím bušit prostě někam kolem srdce a vzývat symboly, rituály, mýty a legendy, které povzbuzují mé národní cítění. Ale toto je taková teorie, floskule, co jsem teď řekl. Já mám 73 let, mám nějaký život za sebou. Já jsem se narodil do státu, který se jmenoval Slovenský stát. Byl to fašistický stát. Stát, který mou rodinu, mého dědečka, mámu a mě expedoval do koncentračních táborů. A když jsme se odsadili, a byl to stát, na který byli občané velice hrdí. A dodnes některým lidem nemůžete říct, že ty, co byl zločinec. Jo? A válečný slovenský stát byla zhovadilost. Ale pak jsem přežil téměř celý svůj dětský, mladický a dospělý život socialistickým Československu. To jako, spíš komunistickým nebo vedeném komunistickou stranou. Jmenovala se to Československá socialistická republika. A žil jsem za komunismu v totalitním režimu a vůbec necítím potřebu s nějakou nostalgií na ten stát vzpomínat. A po listopadu 89 jsem měl poprvé v životě pocit, že budu žít v státu, který mi bude blízký a budu ho mít rád a vydrželo to 3 roky.
A když se Československo rozpadlo a nastoupili ty symboly, ten dvojitý kříž a ty hesla za Boha, za národ, tak moje máma se vyděsila, protože jí to připomnělo zrovna ten válečný slovenský stát. Čili chtít po lidech, jako jsem já, aby jejich vírou byl nacionalismus, je prostě téměř nemožný. Vy jako Slovák, co jste taky řekl, jste zůstal po rozpadu Československa v Česku. Proč ten hlavní důvod? No kvůli slovenskému nacionalismu. Ale zase, když ty politické ideologie strašně připomínají takový zvláštní typ víry. Jo, to, že někdo konzervativec nebo sociální demokrat přesvědčený do morku kostí, je tam veliký nános prostě ty emoce a toho takový víry. Jo? Ale slovenský nacionalismus měl také svoje symboly. To byl Vladimír Mečiar například. Jo? To prostě lidé, kteří zakládali samostatnou Slovenskou republiku po rozpadu Československa, byli do značné míry lidé, s kterými já jsem nechtěl žít. Nechtěl žít. A někteří z nich, jako zrovna Vladimír Mečiar, nejenom, že jsem s nimi nechtěl žít, ale to byli zločinci. Mm-hmm. Jo? Ale protože veřejné mínění je strašně kolísavý fenomén, tak já jsem říkal to, co jsem říkal o těchto lidech v čase, kdy měli velice masivní podporu na Slovensku, a ten zlej jsem byl já. Tak jsem si říkal, že se nebudu potloukat ulicama, kde cítím kondenzovanou nenávist, a averzi odešel jsem. Nelitujete toho někdy? Vůbec ne, teď Praha je nádherný město. Žije se vám tu dobře jako Slovákovi? Já prostě k životu potřebuju kamarády a práci a potřebuji, aby rodina byla při mně. Jo? Takže rodina je při mně, práci mám takovou, která mě baví, kterou dělám rád, a Praha je nádherné město. Já například žiju na Žižkově. A když poslouchám některé lidi, jak mluví o tom, že ten multikulturalismus je zhovadilost, že to je cesta do pekla, že to je konec, no tak prostě mi se zdá, že žijeme v jiném světě. Na té Koněvově ulici prostě žije 40 různých národností. A jde to. A ne, že to jde. Má to svůj obrovský půvab. Je to v té barevnosti, je život, iskření, rozumíme si. Ale to, že jsem se přemístil do Prahy, to vůbec neznamená, že jsem přestal mít rád Slovensko, nebo že bych přišel o kamarády na Slovensku. Mně se zdá, že na současném světě je půvabný právě toto, že člověk se může pohybovat svobodně podle vlastního rozhodnutí a získává místo, aby ztrácel. A to je ta tečka, kterou řeknu na margo toho nacionalismu, tím dělením a odcházením. Nezískáváme, ale ztrácíme. Takže vy jste pořád ještě, anebo byl jste a jste stále proti rozpadu Československa? Já jsem byl proti rozpadu Československa, nechtěl jsem, aby se Československo rozpadlo, bojoval jsem proti tomu, aby se rozpadlo, doplatil jsem na to. Zůstala ve mně jízva emocionální pro rozpadu Československa, ale, a to ale musím říct, dneska vím, že cesta zpět neexistuje, Československo už nikdo nedá dohromady, a dneska vím, že mé vnoučata, které se už narodili, alebo děti mojich dětí, alebo mladá generace, která se narodila už do dvou samostatných států a ne do Československa, vůbec neví, o čem mluvíme. Vůbec nechápe tu naši emoci. Pro ně to je prostě kousek dějin, které berou do úvahy, ale není to u nich spojeno s žádnýma emocema, žádným bušením do prsou a žádnými sentimentálními resentimenty. Jo? Takže pro ně je to pase. Určitě sledujete, co se děje na Slovensku, jezdíte tam, máte tam přátelé, příbuzné a tak dále. Je to pro Slováky méně významné než pro Čechy? Neřekl bych. Je zapotřebí rozlišovat to, co se oficiálně deklaruje. A fakt je ten, že na Slovensku je momentálně u moci taková zvláštní garnitura
politických lídrů. Vládní koalici tvoří Slovenská národní strana, která je ze své podstaty nacionalistická. Mm-hmm. Nejsilnější strana je strana Smer Roberta Fica, která hraje s populistickou kartou od rána do večera. Je tam přítomný tenhle ten typ retoriky, protože působivý, účinný, myslej si oni. Ale je tam spousta lidí, spousta lidí, kterým to vadí. A jenom pochybuju, že tam bude 24 hodin, 28. v televizi, že budou 24 hodin kamery sledovat, kam šlápne Miloš Zeman, kam šlápne Andrej Babiš. Není to ta priorita. Prostě, myslím si, že to nebude ten dominantní, že to nebude ta dominantní melodie. I když prezident Kiska sem jede na oslavy do Prahy. To je téměř jeho povinnost. Že? A určitě se za něj Slováci nebudou stydět, protože prezident Kiska je po dlouhém čase prezident v tomhle tom prostoru středoevropským, kterého člověk má potřebu si vážit, protože je normální, lidský, milej. A nežvatla. Když jste zmínil, jak je na tom současná politická garnitura na Slovensku, že asi nebudou úplně ti, kteří by připomínali ten svátek, nebo že by to v médiích byla nějaká věc, která se dočká významných headlinů, tak jak je na tom slovenská veřejnost? Také byste řekl, že ta mladá generace už spíš neví, o čem se mluví? Mladá generace neví, o čem se mluví, a moje generace ví, o čem se mluví. A jelikož jsem původní profesi, kterou už dávno nedělám, sociolog, tak vám můžu říct fakta, o kterých se v Čechách vůbec nemluví. A podle průzkumu veřejného mínění, které se dělali před rozpadem Československa, bylo na Slovensku nejdříve 5, pak 7, ale nikdy před rozpadem Československa nevíc jako kolem 22-20%, 5% lidí, kteří si přáli samostatnou menšina. Ale co je fascinující, že stejné výzkumy se dělaly i po rozpadu Československa a ta většina, která si přála zachování společného státu, se nezmenšovala. Tam, rozumíte mi, to znamená, že i těsně po rozpadu Československa většina na Slovensku... Většina veřejnosti byla proti. Ano, nicméně. Lidé jako Mečiar a Klaus nám říkali, že to byla vůle lidu. Říkali, že to je výborné řešení a říkali, prostě mluvili něco o zářných zítřkách. Já si pamatuju den, když se rozpadlo Československo, jsem sedl do auta, šel jsem do Čech, odešel jsem. Přímo ten den. Přímo ten den. Takže to byl na nový rok, 1993. Já jsem už předtím tady poběhoval, ale to jsem mm-hmm. odešel. A dopoledne jsem poslouchal v rádiu dva projevy. Jeden projev byl arcibiskup Sokol, o němž později bylo zjištěno, že to byl agent státní bezpečnosti, abych to nekomplikoval nějakým filozofováním. Tedy komunistické tajné bezpečnosti. Komunistické tajné bezpečnosti. Ten mluvil 45 minut a slovo Československo nevypustil z pusy ani jednou. A druhým mluvčím v ten den slavnostní byl Václav Klaus, který mi z té televize řekl, že občané Slovenska a České republiky se ani nevšimnou, že se Československo rozpadlo. No a já jsem pak sednul do auta a dorazil jsem k tabulkám a celníkům a k hranicím. Tak jsem si to všimnul. Jo? Když si na to teď vzpomínáte, myslíte, že byla chyba neuspořádat referendum? Ale dovolávají se ti populisté, se donekonečna dovolávají vůle lidu, tak já nevím, jak jinak by lid projevil svou vůli jako referendem. Na druhé straně je zapotřebí říct, že nemůžeme chtít fantasmagorie. Zákon o referendu nebyl přijatý ve federálním parlamentu. Neexistovaly vůbec nástroje na to, aby to referendum proběhlo. Takže to nebylo úplně reálné. Nebylo to vůbec reálné, ale abychom mluvili taky o sobě. Já jsem byl v tom čase aktivní politik, já jsem byl představitel politické elit a říkám, že i my jsme zlyhali. Zlyhali jsme, a nejenom veřejnost proti násilí, občanský fórum i všichni ti, kteří reprezentovali stát v mocenských strukturách, ve vládě, v parlamentech, protože jsme nenašli způsob, jak zachránit ten stát. Nenašli jsme ho.
Nenašli jsme ho. Donekonečna jsme vyjednávali o krávovinách. Jak se to bude jmenovat, jaké budou kompetence, ale nenašli jsme způsob, jak prodat ideu Československa, zachránit Československo. Teď ty hajzlové prostě vyhráli velice levně. Kdybychom měli vzít jednu věc, o které byste řekl, proč je 28. říjen 1918 pro nás stále důležitý? No je důležitý jak hrom, tak je prostě i lidé, kteří povrchně znají dějiny, musí vědět, že Slovensko by neexistovalo. Nebejt Československa. Nebylo by. Všechny ty řeči o národním jazyce, o identitě by byly směšný keci. Jo? Takže Slováky, to Československo, první Československo svým způsobem posadilo na loď, která pluje dodnes. Jo? Čili je to hrozně důležitý, pro pocit nějaké o vědomí příslušnosti. Jo? A i kdybych řekl, že to není klíčová věc, co jsem teď řekl, tak klíčové bude to, že se to stalo. Že i kdybych negativně interpretoval ten den, ale tak on se stal. To znamená, že tvářit se, že 28. říjen není součástí našich dějin, je prostě tvářit se, že já prostě ty dějiny prostě nevnímám jako fakta. Mm-hmm. Čili ano, 28. říjen je zapotřebí připomínat, připomínat nepateticky, bez patosu, nedemagogicky a s faktama. Řekl byste, že i když si ti mladí, jak jste poznamenal, ani nepamatují, že nějaké Československo bylo a možná za pár let si nespomene nikdo, tak máme jako Češi a Slováci mezi sebou přece jenom pořád nadstandardní vztahy? Ale je to tak? 100%. Všechny průzkumy, které znám, říkají, že v Čechách jsou Slováci vnímáni jako nejbližší sousedé. A platí to i pro Slováky, že oni mají Čechy jako nejbližší sousedy. Ta blízkost jazyková, kulturní, geografická, geopolitická je strašně důležitá. A jsme kámoši. Ale je tam jistá asymetrie, kterou je zapotřebí říct rovnou. Jo? I před rozpadem Československa existoval takový ten feeling prostě staršího a mladšího brachu. Jo? Já jsem ho cítil. Tak my jsme byli mladší brácha, menší, jo, ale netvrdím, že ty mladší a menší bráchové mají rádi, když se jim to připomíná, to je jedna věc. A druhá věc, všimněte si migraci mezi Slovenskem a Čechama. Tady žije několik stovek tisíc Slováků v Čechách a na Slovensku. Někteří mají poměrně vysoké funkce. Někteří dokonce to dotáhli opravdu vysoko a na Slovensku žije několik desítek tisíc Čechů a přitom je Slovensko půlka české populace. Jo? To znamená, že pro Slováky je stále Česká republika přitažlivou zemí. Jaký je vlastně židovský element v tom československém, řekněme, státě, který tu byl, teď tu máme Česko a Slovensko historicky. Jaký měl vliv? Židovská komunita brala Československo po 18. roce jako spasení. Pro ně to bylo období emancipace. Konečně mohli dělat věci, které předtím nemohli. Konečně měli představitele prezidenta, dokonce T.G. Masaryka, který válčil v procesu železné riady za jejich zájmy. Jo? Opravdu spadla z nich nějaká tíha. A bylo to fajn, ale netrvalo to dlouho. A hlavně na Slovensku si myslím, Čechy jsou velice liberální. Čechy jsou byli a jsou. Velice tolerantní země, velice. Já si dokonce myslím, že unikátně v globálním kontextu. No a stejně, jak jsou Čechy unikátně liberální a tolerantní, jsou Slováci unikátně netolerantní. A ten antisemitismus tam je opravdu jako historicky danej. Katolické kléru znese obrovskou vinu například na existenci válečného slovenského státu, však Josef Tiso byl... Ta historie je známa. Kněz. Proboha. Jo, takže
Židé tohle to vnímají velice citlivě a vědí o tom. Vědí o tom. A já mám tak trochu obavy z vývoja v posledním čase, že tento typ negativních emocí se vrací. Vrací se jistým způsobem, protože když se radikalizuje společnost a ve střední Evropě se radikalizuje evidentně, tak ten antisemitismus vždycky vyplouvá jako v první vlně takových těch mobilizačních vykřičníků, sloganů. Na koho sloganů. Bychom udělali pogrom? No, tak určitě ten Orbán jako s tím Šorošem prostě jako nepřišel náhodně. A určitě ten Fico s tím Šorošem také nepřišel náhodně. No a určitě teda významná část židovské inteligence a Židů na Slovensku nežije. Žijou v emigraci. I teď, když už je demokracie a svoboda. To něco říká. Fedor Gál, díky, že jste přišel do pořadu v souvislostech. Naschledanou. Naschledanou. Vám děkuji, že jste se dívali a na viděnou za týden.